Nerido vzniklo před asi 14 roky jako projekt pro vysokoškolské studenty v Brně. Podařilo se nám některé studenty zaujmout, z čeho jsme měli radost, a navázali jsme potom spolupráci s dalšími městy. První bylo Olomouc a pak následovala Ostrava, Praha, Pardubice. V některých městech to nějakou dobu fungovalo, v některých městech to pak zaniklo, tenhle typ služby, ale v současné době asi v 8 městech funguje nějaký typ práce pro studenty. Tak InReroute vychází z myšlenky, že ti studenti pocházejí z různých částí republiky, ale studují na nějakém jednom místě, a proto se snažíme ty aktivity pro ně vytvářet v týdnu, aby v době, kdy jsou na té vysoké škole, kdy jsou tam třeba v Brně, v Olomouci, v Praze, aby mohli někde zajít, aby mohli někde duchovně žít. Ten typ aktivit je jako široký a v každém městě je něco jiného. V podstatě téměř ve všech městech se snažíme, aby byla nějaká forma bohoslužeb. A někde jsou to ještě navíc modlitební skupinky, někde zase víc takový jako společenský, že je tam třeba florbal, volejbal, někde je to spíš třeba formou čajovny a tak, ale vždycky je to jako nějaký prostor, kde se můžou ty studenti potkávat. Dá se říct, že jsou tři takové jako cílové skupiny. Ta první jsou adventisti, kteří jsou aktivní v nějakém sboru, tam v něm žijou, a potom jdou studovat do nějakého města, které je někdy třeba hodně vzdálený od místa, odkud pochází. To je skupina, která často v tom svém vlastním sboře má nějaký aktivní jako vyžití, duchovní život, ale je dobře, když může takhle žít i přes týden. Ta druhá skupina jsou lidi, kteří nejsou zakotveni ve svém sboře. A pro ty se to může stát právě tím společenstvím, který je k tomu Bohu táhne. No a třetí skupina jsou přátelé a kamarádi, spolužáci těchto dvou prvních skupin. A právě to InReroute vytváří prostor, kam oni je můžou přivést. Protože pokud ten student je třeba z Karviné a studuje v Brně, tak on těžko toho svého kamaráda poveze na bohoslužbu do Karviné. Takže je ideální, když v Brně, kde oba studují, on ho může tam vzít na bohoslužbu, tam mu může ukázat prostředí věřících lidí, který on navštěvuje. Jsou studenti, kteří mají zájem se zapojit a tak začnou chodit na nějaké bohoslužby, na nějaké setkávání a tak dále. Pokud to není přímo ten student, ale jsou to třeba jeho rodiče, tak můžou se skontaktovat na studentského kazatele v tom daném městě a dát mu kontakt na studenta, který studuje v tom městě, a ten studentský kazatel toho studenta většinou někam pozve, a zase pak už je to na tom studentovi, jestli má zájem nebo nemá zájem se účastnit. Tak v některých těch městech ta komunita těch studentů adventistů je přece jenom menší, protože zvlášť v těch menších univerzitních městech, kde obecně nestuduje tolik studentů. Proto se snažíme vytvářet také nějaké aktivity, které by byly pro studenty z celé České a Slovenské republiky. Jsou to čtyři víkendová setkání za rok, kde se právě setkávají studenti z různých měst, mají možnost poznat zase i jiný studenty z jiných lokalit. A potom v létě pořádáme takový studijní týden, kde máme pozvaného nějakého zajímavého hosta, většinou zahraničního, a studuje se třeba nějaká biblická kniha, ale i tam prožíváme nějaký takový jako společenský život, aby se ty studenti měli možnost poznat, seznámit, potkat s lidmi, kteří třeba studují stejný obor jako oni, jenom třeba na jiné škole.